Pan Lubomír Vujtek vlastní autoservis a také se věnuje renovaci historických vozů. My jsme se zajeli podívat na jeho expozici historických automobilů. My jsme v Klinkovicích, v místní části Mexiko. Můj otec mě přivedl spíše k zdravému rozumu. Jo, on byl pracovitý dělník, soustružník, velmi zručný. A víceméně mě přivedl k rozumu, že jsem začal studovat a potom jsem ještě studoval a vyučil jsem se a prostě jsem zapojil i ty ruce do toho, i tu manuální prostě stránku, takže já jsem si to v podstatě všechno odmakal těžce, jako i fyzicky, tím jsem nabyl, můžu říct, jako praxi a. Po základní škole jsem šel na střední průmyslovou školu strojnickou do Vítkovic. V té době to byla, si myslím, teda jako hodně uznávaná průmyslovka. Asi to je i teď, jako ne abych to hanil. A postupem těch ročníků, jak jsem postupoval s odřenýma ušima teda, tak mě začaly bavit auta. Takže my jsme v té době vlastně jako rodina ani automobil nevlastnili. Rodiče byli poctiví, pracovití, dělnického původu. Na to auto si našetřit byl celkem problém, takže jsme neměli. Otec měl jenom motocykl, mě koupil malou Jávu Pionýra. Takže auto jsme neměli a auta mě začaly bavit i z důvodu toho, že vše jsme probírali vlastně na té průmyslovce v rámci nějakého učebního projektu. Takže jsem se začal zajímat a v době, kdy vrstevníci nebo ti starší kupovali nějakou oktávku starou Spartaka nebo něco, tak já jsem si šel koupit Tatru 57B. Ačkoliv sám k motorismu rodiči veden nebyl, vůně benzínu mu natolik zavonila, že k ní nakonec přivedl celou svou rodinu. Dcera s autama, nevím, jestli to má nebo měla jednodušší pochopitelně než já nebo naše generace. V každém případě od malička s námi jezdila, protože manželka je taky do toho zapálená, nikde mě nepustí samotného, protože krásné auto, krásný chlap, je už to nebezpečí, že někde se zatoulá, takže všude prostě se mnou. Takže jezdil i Adam jako synátor, no a ten brzy se tak nějak osamostatnil, že o to nějak přestal bavit, ale Lilinka jakožto dceruška prostě s námi jezdila opravdu poctivě a jakmile byla možnost, tak si udělala prostě řidičský průkaz a začala jezdit s Rolls Roycem, protože to byl automat, to se jí zdálo jako snadnější, ale když jsme vyčerpali všechny finance, protože to opravdu spotřebuje nějakých 50 litrů na 100 km, tak se mi přemluvil, aby si vzala toho Mercedesa, prostě pagodu a s ním jako jezdila, takže teď jezdí jako samostatně, dokonce v takovém stylu, že jsme potřebovali loni, jsme jeli do Vysokých Tater na jednu rally, a jela tam s přítelem, který je taky veteránista z Považské Bystrice a bylo to daleko, takže bylo potřeba to tam zavízt jako na vozíku, takže bylo potřeba někoho, kdo má to řidičské oprávnění na ten vozík, tak si narychlo udělal ještě i na velký vozík. Zase prostě. Tak narychlo to nebylo, no. regulárně prostě si udělal Ečko a naložili jsme Mercedesa a jeli s Mercedesem a my jsme jeli s manželkou. Jsme tam jeli s něčím jiným, s tou Škodovkou jsme jeli, no, takže je to taková jako fanenka zapalená, no. Jelikož jsem ročník 96, já se teda za to nestydím ještě, a auto je 64, tak jsem krapet mladší. Já myslím, že mít takovouhle sbírku je na jednu stranu hodně pro diváka jednak poučné, jednak určitě pokochá svoje srdce krásou a dokonalostí technického umění historie a když si k tomu zeptá na pár moudrých otázek a zjistí, co v té době technicky bylo možné, tak to je i poučné, takže já v tom vidím krásu, vidím v tom poučení, no a samozřejmě pokud má rád člověk auta, tak ho to pohladí po duši. Myslím si, že navštívit ať už Klínkovice nebo Zlín a pokochat se historii krásných automobilů při jakékoliv akci, ať už fyzicky tady, anebo v rámci nějaké hodně zvolené trasy, kdy člověk pozná ještě další krásy Zlína nebo Ostravska, tak určitě stojí za to.